Takže nazdar lidi, já jsem David a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme naposledy linku 3, která bude pokračovat pouze na Novozámeckou, nebo která končí pouze na Novozámecké. Máme dneska datum 31.8. Vy, když se teďka na to video díváte, tak už je samozřejmě nějaký den v září. Já to video mám trošku přetočený, takže dneska je poslední den, aspoň tady pro mě, kdy si můžu takhle zajezdit tu linku 3 pouze na tu výlukovou Novozámeckou a zajedeme si to dneska tady s tou plzeňskou kačenou 291. Takže jdeme na to. Tak, my teda máme za minutku a tři čtvrtě odjezd, ale ještě se tady přihlásíme do palubáku. Tak, jak vidíme teda minuta 35, ještě si v rychlosti samozřejmě zkontrolujeme vůz, takže, a už nám, jasně, už nám to pípá, takže vidíme, že nám všechno krásně bliká, svítí a tak dále. Takovou kontrolu byste samozřejmě měli v reálu provádět. V reálu bychom ještě třeba prováděli kontrolu podvozků nebo kontrolu poptávkového otevírání dveří, který nás stejně dneska ani nezajímá, protože máme už zase skoro 30 stupňů a to máme 8 ráno, takže poptávkově dneska dveře otevírat nebudem. Tak já si tady jenom zase klasicky prošlápnu pedály, ať se mě to jenom skalibruje. Tak, paráda. Můžeme teda zařadit směr. Automatická vrata si můžeme už otevřít, takže ještě chvilku počkám, než se mě ty vrata otevřou. A můžeme pomaličku vyrážet na linku. Nevím, jestli teda budeme stíhat ten odjezd, ale to se uvidí, protože máme teda za 30 vteřin odjíždět z té zastávky a ona ta zastávka samozřejmě leží před tou vozovnou. Ale to se uvidí. Bude to buď to tak, a nebo to spíš jako nestihnem. Tak, jenom se podívám, nic za náma nejede, takže můžeme krásně pálit. Dal jsem si teda na výhybky podle vás na doporučení ty červený ukazatele na těch signalizacích, na výhybkách, takže jak můžete vidět teďka právě tady na tom signalizačním panelu mám krásně červenou barvu. Říkali jste, že to jde vidět líp. No, já chci vlastně rovně. Musím říct, že to mám úplně poprvé v životě teďka tady ve hře. A jako je to asi pro mě stejný, teda bych řekl, jak ta modrá barva, ale chápu, že někdo to třeba může vidět líp. Tak, tady si taky zablokujeme směr rovně samozřejmě. Tak, z protisměru nám jede nákladák. Takže samozřejmě mu dáme přednost, já teda zastavím, možná bych to stihl, ale my máme docela dlouhou soupravu, tak nechci zbytečně blokovat provoz. Máme už 3/4 minutky zpoždění, ale to snad ty lidi na zastávce přežijou. Tak, zprava nám nic nejede, takže můžeme krásně jet. A čeká nás tady, na nás tady docela dost lidí teda, to jsem jako překvapený. Tak, samozřejmě blinker doprava, aby nás nepodjížděly auta. Tak, jak jsem říkal, tak budu dneska otevírat všechny dveře. Vozovna Střelná hora. Protože ještě teďka z rána sice je už venku 29 stupňů, ale ještě by se to teoreticky mohlo maličko ten vůz vždycky provětrat aspoň. Bude tam aspoň nějakým způsobem profukovat, takže budu otevírat prostě všechny dveře. Zastávka na Kovárně. Zastávka na Znamení. Tak, už dám zase blinker doprava, ať nás tady někdo nepodjíždí. A zastávku na Kovárně tady obsluhujem. Mám teda pocit, že by se neobsluhovala v opačném směru. Takže tady ho budeme obsluhovat. Uvidíme, jestli tam vůbec někdo bude stát. Ale jo, vidím tam pár lidí. Jinak to jsem neříkal, tak pojedeme na tu Novozámeckou. Na Novozámecké se otočíme pomocí toho Kaliforniana, který tam pořád samozřejmě je. A pojedeme na Červený vrch. Takže to bude dneska docela dlouhá jízda, protože na ten Červený vrch se z té Novozámecké podle mě taky tak 15-20 minut jede. Na Kovárně. Ale to vůbec nevadí, já jsem si to chtěl ještě právě projet, protože
Je to specialitka, která se prostě nebude opakovat a dneska je poslední den výluky, tak proč si to video nenatočit? Příští zastávka Mrázovka. Jen teda chci upozornit ještě jednou, že pokud byste si tady tu linku chtěli zkusit díky tady tomuhle videu, tak vám říkám, že už si to neskusíte, tady tahle speciální výluková verze linky už tady není v té hře, moment co se vy na to díváte, bylo to pouze do konce srpna, ta výluka probíhala vlastně po celý letní prázdniny. Tak, tady na rychlostní výpce máme teda 40, takže tady budeme samozřejmě dodržovat 40, blinker doprava by to ještě chtělo. Tak, paráda. Ta rychlostní výhybka je fakt super. A je dobrý, že tady dokázali nasimulovat občas a i že ta výhybka byla nefunkční. Myslím, že to tady v nějaký období bylo, že ta výhybka byla jakoby nefunkční, takže jste si ji museli manuálně samozřejmě přehazovat a museli jste prostě tam dodržovat klasické rychlosti, které na výhybkách dodržovat máte. Tak, tady jako každý video opakuju, tady máme volno a budeme mít volno, tady se to nemění. Jo, je to trošku škoda, že se to tady nemění, že tady prostě nepadne na čočkách někdy stůj. Bylo by to takový jako reálnější. A aspoň by to bylo víc nasírací takzvaně. Protože není nad to, když přijedete na zastávku, před kterou je křižovatka, máte tam stůj, tak si říkáte, že to stihnete, otevřete dveře, padne tam volno a když tam není preference, tak zavíráte dveře a jako na svinu vám tam vždycky skočí potom stůj, takže to je prostě klasika. To se hodně často děje v Brně, vím, že vždycky řidiči nadávají, tyjo, jak pes, a tak jako je to jasný. Tak, na tovární nám nikdo nestojí, jo, to je teda zajímavý, tady vždycky právě v okolí těch bytovek tady hodně lidí nastupovalo a vystupovalo. Tovární. Vystupuje teda dost lidí, ale nenastoupil skoro vlastně nikdo. Ale je pravda, že je 8 ráno, no, tak je to takový... Je to takový, že lidi ještě asi spí v sobotu navíc, máme tady v sobotu. Příští. Zastávka fakultní nemocnice. Tak, tady máme ten otáčecí triangl. Takže přes něho tady můžeme samozřejmě v přímém směru tady přes to křížení a po hrotu, to je vlastně ta sjízdná výhybka, tak můžeme 30. Tak, blinker doprava, tady nám teda vyšlo stůj. Ale vím, že tady nějakým způsobem ta preference aspoň trochu funguje, aspoň se mi to tak vždycky zdálo. Takže by nám teoreticky mohli docela za chviličku padnout čočky na odbočení doprava. Ale samozřejmě uvidíme, no, krásně nám to padlo. Tak, z protisměru nám jede kolega taky na trojce. Toho ještě dneska určitě jednou potkáme. Fakultní nemocnice. Tak, můžeme zavírat. Tyjo, tady je teď provoz. To je zase kolega na jedničce. Jako ten provoz těch tramvají je tady teď fakt jako hodně velký, jo. Zastávka skladová. Zastávka na znamení. Protože tady teďka vlastně tu jezdí i ta linka 1, to už ale samozřejmě všichni víte. Takže jezdí se přes vozovnu Střelná hora. Takže jezdí tady trojka na vozovnu, když má samozřejmě tu zatahovací službu třeba, nebo zatahovací už spoj, tak to je tady linka na vozovnu, trojka.
potom trojka na červený vrch a jednička, takže je to jako fakt drsný. Tak, tady můžeme projet zastávku na znamení. Příští zastávka Novozámecká. Konečná zastávka. A už nás teda čeká pouze ta Novozámecká, kterou si musíme náležitě prohlídnout, protože už ji prostě tady uvidíme naposledy. Já samozřejmě, co to video budu editovat, tak už to bude fakt naposledy, co tu linku uvidím v takovém stádiu, jaký je, jaká je, takže prostě už si ji nezajedu dneska, protože zítra odjíždím do Chorvatska, respektive už jsem teďka v Chorvatsku, když se na to video díváte, proto ty videa mám teďka přetočený na 2 týdny dopředu. Je možný, že v průběhu tady tohodle videa už mám 2000 odběratelů, takže vám popřípadě za to děkuju, ale nevím to jistě, jak říkám, mám ty videa předtočený, teďka jsem na dovolené, takže ke všemu se budu samozřejmě vyjadřovat pomocí příspěvků na YouTube a potom aj nějaký děkovací video proběhne. Tak, tady nám teda na nástupní zastávce čeká další kačena. Ale já si asi prostě najedu potom za ten triangle. Tady vyhodíme lidi a počkám. Já se vlastně vlezu i za tu kačenu. Teďka, která tam stojí, tak já se vlezu za ní. Tady je dost dlouhý nástupní ostrůvek. Tak, paráda. Novozámecká. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. A my si teda dáme Novozámecká až červený vrch. Máme teda odjezd až za 7,5 minuty, takže to video samozřejmě já prostřihnu. Ale najedeme si za ten triangle aspoň. Já teda asi nebudu najíždět takhle za tu kačinu, která tam teď stojí, ale najedu si aspoň za ten triangle. Takže pokud se nemýlím, tak na trianglu bychom měli jet maximálně 10 km v hodině. Takže tak učiníme. Teď máme možnost si to místo i trošičku jakoby prohlídnout. Tady. Máte tady samozřejmě takovou žlutou čáru, která je teďka před náma. A ta žlutá čára indikuje právě to otáčení. Je to takový to automatický otáčení. Takže my k ní krásně tak najedeme. Jak vidíte, změna směru jízdy. Teď mě to zmizelo, jo, dobrý. Takže změna směru jízdy, my jenom klikneme na klávesu Enter. No a jsme krásně na druhém stanovišti. Já bych tady asi, ne, já teda čekat nebudu, protože ta kačina už nám odjela a teďka tady máme už aj tu, tyjo, teď nevím, jak se to tramvaj jmenuje. Nějaký téčko bratislavský. My se jenom tak rychle podíváme po tom okolí, takže jak vidíte, nejspíš se tady měnily teda ty koleje, máme tam potom, aj, jo, tady máme vlastně vzadu, máme vykopaný ty koleje, my tam teda už nedohlídneme, ale nějak tak to asi vidíte. Byly tady zavřený vlastně ty odbočovací pruhy, celkově to tady bylo zavřený a jezdila tady autobusová náhradní linka X3. Jo, takže takový prostě zajímavosti jsme tady měli. Tak, já teda popojedu na tu nástupní zastávku, aby po případě kolega se na tom trianglu mohl otočit. Nebo na tom Kalifornianu teda. Říkám triangle, já jsem to říkal asi špatně, celou dobu, nevím. Je to samozřejmě Kalifornian. Tak, a i tady v tom přímém směru pro nás platí 10 za hodinu. Takže to budeme dodržovat. Je teda pravda, že jsem ještě nikdy neviděl ty AI tramvaje se na tom otáčet, na tom Kalifornianu, jo? Takže třeba teď to uvidím krásně live, jak se tam ta tramvaj otáčí. Tak, najedu si tady samozřejmě až k označníku, ale ještě nebudeme lidi pouštět dovnitř, protože máme ještě skoro 5 minut času do odjezdu a jak vidíte, tak už se tam krásně teda ta tramvaj otáčí, což je hustý. Je hustý, že to prostě funguje i na ty AIčka, no. Já možná teda popojedu ještě blíž k tomu označníku takhle. Jo, takhle bych to, to jsem nechtěl. Takhle bych to nechal. A teď otázka, jo, ten kolega rovnou teda najíždí za nás, jo, OK.
Ale my prostě ještě tady máme nějaký 4 minutky, 4 až 4 minutky do odjezdu, takže samozřejmě tady budeme stát. Já se jenom teďka podívám, jak ten kolega teda se za nás vleze, ale jako měl by se vlézt úplně krásně, ani nebude podle mě zasahovat do toho přechodu, co tam je vyznačený. No úplně krásně se tady takhle dvě dlouhý tramvaje vlezou. No nic, takže já teda počkám, je to nějakých cca 3,5 minutky, takže já počkám, až budeme mít čas odjezdu, nebo těsně před časem odjezdu a budeme pokračovat v jízdě. Tak jo, takže já jsem zpět, už nám tady bliká čas do odjezdu, máme za minutku a čtvrt odjezd, takže už můžeme pustit lidi do vozu. Novozámecká. Tak, tam nám čekají už, tam nás čekají už další tramvaje. Další linka 3 a linka 1. Tady teda, co jsem si u té linky 1 všiml, tak je tady trošku chybka v tom, že ona nebliká tady doleva. Krásně se tady vyhnou, doufám, že nebude žádná srážka. Tak, paráda. Ty té trojky jsou fakt pěkný teda. Musím říct, že to jsou v tom simtu fakt krásný vozy. A těším se úplně brutálně na tu pražskou té trojku, která bude v nové aktualizaci. Nová aktualizace samozřejmě bude v průběhu prosince, někdy zase před těma Vánocama a bude společně, ta T3 tam bude společně s linkou 5, takže už se těším, až si tu pětku projedeme v plné parádě tam a zpátky s tou pražskou T3, bude to úplně úžasný. Tak, čtvrt minutky, to by nám krásně mohlo vyjít do těch čoček, takže to by bylo úplně krásný. Já už teda zavřu dveře, ať můžeme když tak hned vyrážet. A máme teda za 2 vteřinky odjezd, ještě teda počkám na to volno, ale mělo by nám to za chviličku. No, krásně úplně. Krásně nám to teďka vyšlo. Takže vyrážíme na červený vrch. Zastávka skladová. Zastávka na znamení. Tady se míjíme s kolegou. Parádička úplně. Úplně suprový. Tak, zase zastávka skladová je teda na znamení, tak uvidíme, jestli tam někdo vůbec bude stát. Tak, tady to trošku rozjedem, i když je pravda, že teďka ještě máme 1/4 minutky. Tak vlastně není kam spěchat, protože samozřejmě nesmíme vyjet ze zastávky dřív, než nám udává jízdní řád. Ale ono to nějak tak vyjde. Teďka již tady tak jako zpomaluju krásně. 5, 4, 3, 2, 1. No, krásně na čas. Tak, tady dám blinker doprava, abych upozornil auta, že se budu napojovat. Fakultní nemocnice. Tak, teďka pojedeme zase po té trase, kterou jsme si už před chviličkou projeli, ale zanedlouho se odpojíme od té trasy a pojedeme na rychlostní vyhybce tam doprava na červený vrch, a.k.a. Modřice, takže se na to těším. Včera jsem si právě mimo kameru tu trojku na červený vrch zase projel. Jel jsem s tou bratislavskou tramvají. Takže to bylo fakt super a podle těch Modřic to je udělaný úplně krásně, teda musím říct. Tak, zastávka fakultní nemocnice. Fakultní nemocnice. Tam nám teďka padlo stůj, takže předpokládám, že pojedu z protisměru auta, jasně. My teda budeme zavírat a uvidíme, jak nám tam hodí ty čočky. Tak, blinker doleva. Ale co jsem překvapený, že náhodně, o, krása. A podrželo to autům zelenům, zelenům, autům zelenou. A nám to hodilo zase volno. Jako fakt, tady taky ta preference asi zafungovala. Já vím, že jsem z toho furt takový překvapený, ale ono to fakt prostě asi krásně funguje, ta preference. Tak, tady kolega. Tak, necháme tady teda zase tu 30. Tak, celou soupravou přes výpky a můžeme pálit.
Teď dojíždíme jako docela v krásném čase, musím říct, na ty zastávky. Tady teda trošku musím prudčejc zbrzdit, protože jsem si trošku nějak neuvědomil, kolik jedu. Tovární. Tak, šup šup. Dobře, teď tady vyjíždíme s půl minutkou zpoždění, ale to ještě není tak hrozný. Příští zastávka, Mrázovka. Je pravda, že ta jízda na ten červený vrch přes nebo kolem vlastně té rychlostní silnice, tak prostě může být taková pro někoho třeba nudná, protože se s tou tramvají jede prostě furt v přímém směru. Není tam vlastně nic neobvyklého, jenom prostě tam obsluhujete pár zastávek v tom přímém směru. Takže to pro někoho může působit trošku nudně, zvlášť když tam třeba dělá víc koleček na té lince za ten den. Tak, tady nás čeká teda dost lidí. Mrázovka. Jo, ale musím říct, že mě ta linka jako baví. Občas si ji zajedu a těším se, až bude ta trojka zase jezdit zpátky až na hlavní nádraží. Protože mě trošku chybí ten průjezd tím městem. To teda, na to se docela těším. Příští zastávka, Nové zámky. Tak, Nové zámky, to si myslím, že je jediná zastávka. Ještě teda možná Černokostelecká. Tak to jsou jediné dvě zastávky, které tam nejsou na znamení. Tak, na rychlostní výpce máme samozřejmě volno, máme tady 50. Nevím, jestli tady jako jedu v přímém směru nebo doprava, ale já vždycky teda dávám takhle ten blinker. Tady od vozovny vidíme, že nám na lince 1 jede T3. A teď tady vidíme teda zajímavou situaci. Jo, takže teď to hodilo volno té kačeně na lince 3 a za chvilku to teda hodí volno, se podíváme, až se to odblokuje, tak tam padne volno té trojce. Jo, už to tam padlo, teď jsem to tam viděl. A teďka nám zazvonila, jak se právě rozjíždí. Jo, tak to je zajímavá situace, teďka jsme se tam prostě ve všech třech směrech jsme se tam potkali. Tak to je hodně hustý. To se jen tak nepoštěstí. Tak, tady máme ještě teda pořád 50. Myslím si, že až za zastávkou Nové zámky je ta 70 pro ty tramvaje, takže tam potom můžeme jet samozřejmě plnou rychlostí. Tak, dojíždíme krásně na čas do zastávky Nové zámky. Tady máme napravo trojbusovou konečnou a taky se tam děje nějaká oprava, vidíme tam prostě takový to dopravní značení. Tak, můžeme zavírat, jo, ještě tam někdo běžel, ale dobrý. Paní to zvládla, jestli to byla paní. Příští zastávka, Vysokoškolské koleje. Zastávka na znamení. Tak, tady máme teda tu 70, takže já dám hezky plný plyn, respektive plný výkon a můžeme krásně jet plnou rychlostí. Ale já si stejně myslím, že budeme zastavovat na každé zastávce, ono to nějak tak vždycky vychází. Minimálně na té zastávce, no teď už si někdo požádal, tady ty vysokoškolské koleje, tak hlavně z centra, tak tady fakt jako jezdí hodně, nebo vystupuje hodně lidí. Typoval bych, že ty vysokoškolské koleje máme tady nalevo, ale jo, jak vidíte tady ty tři výškové budovy, tak typu, že to jsou ty vysokoškolské koleje. Takže to mají krásně na tu tramvaj jako blízko, hezky takhle podchodem. Podchodem až k těm kolejím. Vysokoškolské koleje. No a vystupuje tady vždycky hodně lidí. Tady vždycky mě vystupuje tak minimálně třetina až polovina tramvaje. Tak, vypadá to, že to jsou všichni. Teď teda vystoupilo více jak polovina celé tramvaje. Příští zastávka na spojce. Zastávka na znamení. To jsem zvědavý, jestli na zastávce na spojce budeme zastavovat.
tam se mě většinou teda poštěstí, že tu zastávku projíždím, tak teda teď jsem zvědavý. A ještě taková zajímavost, to si teďka schválně ověřím. A zase tady chce někdo vystupovat, nevadí. To si teďka ověřím, ale mám pocit, že ta Černokostelecká ve směru na Červený vrch je na, teda není na znamení, ale ve směru na město, do centra, tak na znamení je. Takže taky taková zajímavost, které jsem si nedávno všiml. Mimochodem to byl asi ten kolega, kterýho jsme potkali předtím na Novozámecké. Na spojce. Příští zastávka Černokostelecká. Zastávka na znamení. Tak je taky na znamení. Tak nevím, jestli to třeba bývá fakt, že ty zastávky jsou na znamení. Já teďka mám totiž... Já mám teďka sobotu, takže je možný, že ta zastávka je na znamení o víkendu a potom i ve všední dny třeba na večer, protože já jsem si včera tu zastávku projel vlastně v obou směrech až vlastně na večer, až po 8 večer, něco takového. Takže je možný, že se ty zastávky na znamení dynamicky mění, aspoň některý samozřejmě. Tak to jo, protože já si fakt pamatuju, že ta Černokostelecká ve směru na Červený vrch nebyla na znamení, že jsem tam vždycky zastavoval. A teďka vidím, že je na znamení, takže asi se to fakt mění podle toho, jaký je den a tak dále, což je hustý, to jsem teda nevěděl, že třeba v Simtu je, to je teda fakt hustý. Protože třeba v Omse nic takového samozřejmě nefunguje, jo. I když vlastně taky tam funguje. Že v Kojeticích máte, ale to je podle mě jenom o linkách, že třeba na lince 9, což je ta noční linka, tak tam jsou všechny zastávky na znamení, až na nějaký výjimky. A na lince 3 nebo na lince 6 právě ty zastávky na znamení moc ani nejsou, takže zajímavý. Každopádně tady taky zastavujem. Jo, tady potom se ta člověk trošku tak zdrží, když tady všechny ty zastávky na znamení potom obsluhuje, tak samozřejmě je to takový zdržení, ale máte povinnost zastavit, takže proč ne? Černokostelecká. Tak, můžeme zavírat a posledních 7 cestujících jede s náma až na Červený vrch. Příští zastávka Červený vrch. Konečná zastávka. Tak, já už to tady ani nebudu moc přidávat. Já to už nechám tak jako jenom ve výběhu. A spíš začnu brzdit, protože tady do toho oblouku prudkýho máme 20 a ten oblouk je teda fakt hodně prudkej. To vím, že on je aj takhle prudkej, samozřejmě v těch Modřicích je to tady udělaný podle reálu, tohle jsou prostě okopírované Modřice u Brna, kde končí tramvajová linka 2. Tak, tady nám naproti taky jede Kačena. Na Novozámeckou samozřejmě. Tak, tady projedem takhle esíčko a už jsme teda v těch Modřicích, neboli v Červeným, nebo na Červeným vrchu. Dobře, budu tomu říkat Červený vrch. Tak, zablokujeme si výhybku rovně a tady teda na výstupní zastávce vysadíme tu divou zvěř. Tak, otevřu dveře. Červený vrch, konečná zastávka, prosíme, vystupte. Já si tam teda teďka možná dám na paneli přestávku a tím pádem si teda ještě jednou přehodím tu výhybku takhle doleva, protože samozřejmě na tu pravou kolej jezdí spíš ty pravidelné spoje, které mají pravidelný odjezd, takže na tu levou kolej já zajedu takhle, jakože tady mám prostě teďka nějakou delší pauzu. Tak do oblouku proti hrotu 10 za hodinu. Takže to budeme samozřejmě dodržovat. Celou soupravou. Teď
teďka ještě jednu věc vyzkouším, než tady zastavím, nebo až zastavím, tak jednu věc jenom chci vyzkoušet. Zajímá mě, já když teďka mám ten zadní pantograf právě nahozený, protože on se samozřejmě nechá nahozený, když... Jo, tak já je můžu takhle si zhazovat, aha. OK, no tak já jsem měl celou dobu na zadní, ale nevěděl jsem teda, že si to můžu takhle ovládat. Takže stačí jenom kliknout prostě pravým tlačítkem myši na ten určitý pantograf, jo, můžeme jet klidně takhle na oba, nebo ten zadní si stáhnout. Jo, tak to je dobrý teda, to jsem ani nevěděl. No nic, takže my jsme teda na konečné červený vrch. Doufám, že se vám tohle video líbilo a vlastně ještě není konec, ještě není konec. Až teďka můžeme jít na ukončení videa, nevím co blbnu. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like, pokud právě ne, tak když tak mě to napište dolů do komentářů, co konkrétně se vám nelíbilo. Moc vám děkuju za přízeň, buď to už teďka máme, nebo budeme mít 2000 odběratelů, takže za to moc děkuju. Já jsem teďka na dovolené až do 12. září, takže videa jsou teďka přetočená, proto tady některé údaje nemusí sedět, nebo třeba tady vidíte tuhle linku, která už tady teďka ve hře fyzicky není. Takže je to takový návrat do těch letních prázdnin a aspoň jsme si ještě naposledy ukázali tuhle výlukovou linku 3. Tak jo, takže ještě jednou moc děkuju, já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.